Rozhodl jsem se, že toto si nenechám pro sebe, že to přímo ukážu ve videu. Probíhá komunikace se společností Dell se servisní podporou. Včera jsem jim nahlásil, že nemůžu vyndat disk z rámečku, že tam mám za tuhle dva šrouby, které jsem musel odvrtat, takže budu potřebovat nové šroubky. Takže přišel zvlášť rámeček a zvlášť obálka, každé zvlášť placená společností Dell zásilka u UPS. Tak co v té obálce máme? Ji otevřu. Zalovíme, vidím nějaký pytlíček. No pěkně, prosím, to dám takhle proti tomu bílýmu, ať je to vidět. V této ochranné obálce, nevím, kolik ta zásilka stála, přišel slovy jeden šroubeček na uchycení disku do rámečku. Gratuluju, Dell Česká republika.